Já vás zdravím, přátelé, opět z Radkova sadu. Dneska si dotočíme to video jednak ty hrušně rok, maximálně dva po výsadbě a jednak teda případně ještě vám chci ukázat, kde vidím problém a kde bych vám to chtěl ukázat, jak to řešit. Takže pojďme rok, dva po výsadbě. Vidíme, máme tady hrušku, jak je tady dobře vidět, tak tady byl vlastně ten střih na jednu větvičku, na ten špičák, to znamená, toto máte vlastně za rok, já vám to ještě přiblížím, abyste to krásně viděli, to znamená, tady nic nebylo, jo, tady nic nebylo a toto se zůstalo na těch velikosti od toho palce po ten malíček, zhruba na těch 6 pupenů a vytvořila se nám krásná, dá se říct, že korunka. To je vlastně potom jednoletém střihu. Když se na to podívám z dálky, tak z dálky vidím, že to má nějakých 50 cm, což je super. To znamená, začnu stříhat tak, že odstraním teda konkurent toho terminálu, odstraním si tady ty vedlejší kosterní větve, tuto si ještě zatím nechám, jo, a já si to tady položím, abyste to viděli krásně z dálky. To znamená, teď se budu bavit o optimálním rozložení koruny. To znamená, vyšmíknu si ty větve, které tady nemají co dělat, jo. A mám tady teda nějaký terminální pupen. Na vnitřní a na venkovní dám 1, 2 a 3, jo. A takhle budete pokračovat vlastně v dvouletém fázi nebo rok po výsadbě, to znamená, když jste zasadili na podzim, tak takhle ne. Tady jsem vám chtěl ukázat, že vlastně, když to necháte na ten špičák, jo, když to vyšmíkáte, a to vám ještě ukážu, proč to teď nechci stříhat, důležité, protože ještě můžou dojít mrazy v průběhu třeba února a může vám to promrznout. Tady, když vlastně stříháme na už větvičky, na kosterní větve, tak ta pravděpodobnost je menší. Ono by to samozřejmě přečkalo i ten špičák, kdybychom ho vyšmíkali, ale necháváme si sichr rezervu. Jo? Vždycky je u toho špičáku, to znamená, teď máme jaro 22, nebo zimu 22, a jsme přesně, jestli jste to sadili na podzim 21, tak ty stromky mají tak 14 dní rezervu oproti těm předešlé roky nasazené. To znamená, jestli jste to sadili již třeba na podzim, teda na jaro v roku 21, nebo na podzim roku 20, tak za ten rok, vlastně jak jsme to šmykli, loni roku 21, nám vyrostlo to, co jsem ostříhal. Takhle si představuju dokonalé přírůstky. To znamená zase ještě na ukázku vám to ukážu takhle, jo, v jedné rovině, takto, jo, střecha, hotovo, jo, nemám k tomu žádné jiné výhrady. Tady je toto stejné, to znamená zase, tady se bude provádět takzvaně ten opravný řez, jo, kdo si prostě, jak se říká, hraje, nezlobí, a to je ta reakce zase. Tady byl ten špičák, nechci ty korunu mít tady dole, to znamená, tady to takhle vyšmíknu a zase budu čekat, co mi ten stromeček tam hodí, jo. To znamená, zvolil jsem si terminál, ale já ho dám asi takhle, jo, toto je moc blízko. A když jsme u tohoto příkladu, nejsem tady s tím úplně vehementně spokojen, jo, není to úplně to šálek toho čaje, co jsem si představoval, tak vám to ukážu, jak to znova zestřihnu na ten terminál, na ten špičák, jo. To znamená, bylo to moc blízko, klidně si to dovolím v tom druhém roce po výsadbě znova zešmikat na tu větvičku, a tím jsem tomu stromku řekl, hele, já to chci ještě jinak, udělej to pořádně, nebylo to optimálně rozložené. Takže takhle si to můžete vystříhat i v druhém, případně i ve třetím roce po výsadbě. A tady předpokládám, že se mi prostě podaří vypěstovat korunku novou. Vidíte, že ty stromky nejsou dokonalé, jo? To znamená, mám tu ještě nějakou hrušku. Jo? Bavíme se, že to jsou hrušky jabka, tady toto jsou hruška po výsadbě, tohle ne, toto ještě má čas, takže skočíme si ostříhat ještě nějaký stromeček tady dole. No a vidíte, že
tento střih byste vlastně provedli vlastně třeba v tom březnu, pokud jste to sadili na podzim v tom roce 21. Jo? Takže tady skočíme ještě na nějaký ten mladý střih toho prostě jablíčka, hrušky. To je úplně jedno. Já jsem to myslel, že to budu točit zejména podle jabloní, ale tady to je stejný příklad modelový. Jo. Vidíte, že to mám třeba od sebe, jo, ale prostě byla tady slivoň, tak jsem to vykopal, nasadil jsem tady hrušeň. Zase to stejné. Zase tady byl ten špičák, jo, vystříhaný. Vidíte, když to vystříháte, ten špičák na ten kolek takzvaně, tak za ten rok ten stromek vám udělá nádherné přírůstky. Tohle samozřejmě dole nechcete, takže zase budu pokračovat. Vyšmiknu si terminál, který jsem si definoval jako tenhle. Toto je ten konkurent, tím pádem jsem odskákal trošku dále od té korunky. Jo. Toto je moc blízko, toto je moc kolmo. Jo. No a tady vyšmiknu terminální pupen třeba na tenhle a tady to dám na venkovní. A zase, když se vůle páně, jo, nic složitého bych v tom neviděl. A toto už můžete začát stříhat, pokud máte ty stromky opravdu minimálně rok v té půdě, tak takhle si to můžete dovolit zešmiknout. Ano, když to chcete úplně třeba, je to moc vysoko, tak vám to dám ještě na tenhle pupen, nebo to můžu dát na tenhle pupen. Vidíte, že to je úplně jedno. Jo? Úplně jedno. Vy se toho jako bojíte, což jsem si všiml, ale prostě já potřebuju teď v první řadě furt melu. Pěstujeme ten kořenový systém, tady jsem to lehce obrýl. Loni jsem to, nebo respektive předloni jsem to trošku pohnojil, jo, pohnul jsem s tou půdou a teď budu očekávat ty přírůstky v tomto roce. Nechci tady v žádném případě vidět ještě plody a pokud by tam nějaký plod vyběhl, tak vám ho odstraním, protože to je špatně. Jo? Takže takhle bych viděl ty hrušně, takhle vám potom natočím nějaké i mladé jabloně a ještě vám tady ukážu, jo, po výsadbě, prostě když mě napadla ještě myšlenka, jo, když vidíte, že prostě ty přírůstky nejsou nic moc, jo, a třeba jste to i obryli, to znamená, ano, obrývám to, neroste to, nevíte, jestli je problém s tím kořenovým systémem, prostě do té zemi nevidíte, jo, nebo jste třeba špatně vykopali ty jamky, už se vám to nechce nějak jako předělávat, jo, tak vždycky prosím vás, když ten stromek obrijete a pročechráte, nakypříte tu půdu, tak se vám ten stromeček odvděčí. Jo? To znamená, když tady modelovým příkladem vám to ukážu, jo, tak mám tady tu hrušku. Je to prostě takhle. Jo? Je to obryté, nejsem s tím spokojen, takže zase klidně si to v tom druhém roce vyšmíkám znova na ten špičák. A někdo by řekl, ano, já to chci a tady tenhle je vrchní, tady ten terminál nebyl, zaschl, jo, prostě konkurence ho předběhla, nejsem s tím spokojený, je to hrozně blízko. Tak já vám teď ukážu řez, který bych vám i doporučil. Co s tím? Vyšmíkáte, rozepřete to, je to ostré ten úhel, já vám to ještě vám to ukážu, jo, prostě co s tím chcete dělat, jo, co s tím chcete dělat i v rámci té konkurence vůči větvím, je to takhle stahle, je to smeták, jo, je to smeták, není to nic zajímavého, tak já vám ukážu velmi jednoduchý a razantní střih. Nejprve, jak byste to asi stříhali takhle, takže bych řekl ano, na venkovní, šmiknu, jo, přemýšlím, můžu, nemůžu, co dál a tak dále. Nejjednodušší řešení je tady toto. Jo. Zase s dovolením si to položím, jakým vlastně ten vstup do té rány, co má být nejmenší, co je pro ten stromek. Že to prostě takhle, jo, dobře se dívejte, takhle to vyšmiknu, jo. A takhle to zakrátím na venkovní a řekl jsem tomu stromku, já to chci od začátku, chci to udělat pořádně. Takže tady je i ta moje odpověď na tu vaši otázku. Jestli se nebojím vystříhat špičák v následujících letech, jak vidíte, že nebojím. Jedna rána, druhá rána, tyto drobné nepočítám, nějak to nezatírám a
uvidíte v následujících letech ty přírůstky, které já tady chci. Zároveň bude zakořeněný perfektně kořenový systém. A dovolím si tvrdit, že to nemusíte ani nějak již potom extra obrývat. Byť je to samozřejmě lepší, jo, to zase jako vám neříkám, že když to neobrijete, že to je dobře. Pokud na to máte čas, je to ku prospěchu. Pokud toho máte víc, tak to asi nestihnete, nebo stihnete, ale prostě vím, že to může být problém. To znamená zase s dovolením odskáču si na ten, a vidíte, vyhodil jsem korunu, už by to bylo moc vysoké a předpokládám zase, že tady mě vyroste nějaká pěknější větvička. Zase sklon 60 stupňů takhle v jedné rovině, jo? Takže není to nic, prosím vás, složitého a někdy ten hlubší střih je opravdu zásadnější a podstatně lepší, jo? To znamená, pokud se bojím, že se mi ta koruna nelíbí, jo, nechci to obrývat, nemám na to čas, třeba příklad, co s tím chcete dělat, jo? Není to ideálně založené, jo? To znamená, nechci to tady už obrývat, ale přírůstky tu nějaké byly, jo? No tak to takhle klidně vyšmiknu a zase na venkovní. Jednoznačně nejlepší střih, jo? A to můžete dělat u jakéhokoliv stromku. Takže takhle bych vám chtěl ukázat, že je to podpora k zakořenění toho stromku a myslím si, že víc pro ten stromek opravdu udělat nemůžete. To znamená, ano, ty hrušky jsou tady rok, já chci mít krásný kořenový systém, nechci tady mít hrušky, které už tady vidím, že jsou plodonosné pupeny. Tak to řeknu té hrušce a jedeme znova, jo, a jedeme dál. Takže tak z hlediska toho prvního, druhého roku po výsadbě. My si potom ukážeme vystřihání toho špičáku, jo, to si ukážeme prostě a opravdu až tak, bych to viděl možná březen, jo, konec února, uvidíme, jak bude, ale můžou dojít mrazy, můžou dojít desítky, může vám to zmrznout. Tady již nepředpokládám, že to zmrzne, protože jsme stříhali dvouletý stromek, jo, takže tohle je dvouletý stromek, hrušní, takhle byste mohli pokračovat i u jabloní, a víceméně nemáte na tom, co zkazit. A po té výsadbě to udělejte opravdu až později, jak jsem vám řekl. Takže mějte se pěkně, loučí se Radek z Radkova sadu a ahoj.